Ruklíbám dámy, poklona pánové. Je tady další díl Ušáku a jsem rád, že se u něj znova scházíme. Nebudu dlouho zdržovat. Jdeme na to. Tam je prostě 100% vlhkost pomalu, nebo já nevím, strašně moc, do toho 40 ve stínu. A teď si představte, že v tom máte cvičit. No, tak to takhle zvednete ruku a takhle se z vás spustí pot. No. A vy máte ty tréninky každý den. Já si čtu ty životy, vlastně to je rodokaps, akorát, že to někdo doopravdy žil. Že jo? A vy máte šanci vlastně nahlídnout do toho člověka, co všechno vlastně musel projít. Je to neuvěřitelné v tom, že si to uvědomujete, co musel vlastně zažít. Další díl Ušáku rovná se taky další domácí úkol, tedy rubrika, kterou otevíráme každý nový díl. Krátké video z dílny hosta, který už se usadil do mého červeného křesla. Všichni vás zdravím. Dostalo se mi té cti, že zítra usednu do Ušáku páně Bosákova a budu mít tu čest si s ním povídat, moc rád ho poznám. A chtěl bych mu složit poklonu za to, jak dělá svou práci. Protože kolikrát člověku zvedne náladu už jenom to, jak komentuje, byť to, co komentuje, třeba zas tak úplně zábavné není. Tak se těším, že mu budu moc poděkovat a možná i trochu za vás. Mějte se krásně, na viděnou. Můj dnešní host, Vladimír Javorský. Dobrý den, Vladimíre. Dobrý den, buďte zdrav. Já vás musím jednak pochválit, ale hlavně vám poděkovat za domácí úkol, protože jsem se u toho trošku rděl, teda musím říct, když jsem to poslouchal. A napadlo mě, jestli vy jako herci se taky nedostáváte do situace, kdy ten produkt není úplně nejkvalitnější. Víte, že to drhne, jako já, když komentuju nějaký fotbal, kde je nuda. Třeba se představení úplně nepovede, nesedne si to. Ale vy hrajete a víte, že to někde drhne. Jestli se s tím vůbec potkáte jako herec? Jo, to když vám to nedá pocítit, jakoby ta situace, tak stejně si vlastně pořád tady tenhle ten problém před sebe stavíte sám trošku, že jo. Že máte pocit, že tady drhnete vy, a nebo že tady drhne ten večer, nebo že tady drhnou kolegové, prostě furt vám něco drhne. No tak to je takový úděl, ale nesmysl, no. Kterého se musíme zbít a věnovat se jenom té chviličce a udělat ji co nejlíp, jako v tom golfu ostatně. No ke golfu se určitě vrátíme, protože to je téma na dlouho a můžeme ho probírat opravdu několik dnů. Já když sleduji vaši hereckou kariéru a sleduji dlouho, protože já si pamatuju Krajinu s nábytkem, já už jsem taky starší člověk, tak musím říct, že vy na mě celou dobu působíte jako člověk, který nebaží po oceněních, nebaží po tom být na prvních stránkách, ale fakt mu jde o práci. Víte co, no tak to se taky byl, jako co vám na to mám říct, no tak vlastně bych řekl, že se to tak snažím dělat, no, že vlastně mi přijde ty věci, co člověk dělá, že jsou tam takové cenné věci, které člověk chce poslat dál, to je všechno, no. A všechna ocenění samozřejmě jsou krásná, jo? To zase ne, že bych se ofrňoval, že člověk dostane někde nějakou cenu. Je to samozřejmě, prostě někdy to přijde, někdy vůbec ne a je to v pořádku, ale jako mě ta práce baví, no a tím pádem asi jako vás. Ne? Ano, je to vidět, že vás to baví, ale k těm cenám. Český lev to taky není ocenění pro kohokoliv, za Poupata. A musím říct, že mně se film hodně líbil, ale zároveň jsem si říkal, jaké je to pro herce, ale možná i pro režiséra, pro všechny, kteří se podílejí, když točí film, o kterým ví, že je dobrý, ale že to nebude kasovní trhák, protože není určen ten nejširší divácké veřejnosti, není to prostě žádná uřechtaná komedie, a má to daleko hlubší podtext. A jak se s tímhle tím jde na plac, nebo pak se díváte třeba už na ten konečný produkt? Víte co, tak to zase není asi otázka, proč se dá ten je šťastný, že si může natočit jako věc, kterou chce dělat, kterou vkládá prostě naděje a ve které se vidí.
nebo chce něco řešit. To je spíš otázka toho, jak osvícený je ten producent samozřejmě, který tomu produktu nějak věří a myslí si, že je cennější než ty peníze, které nevydělá. No. Asi jako třeba vy jste možná věřil Ušáku a odešel jste z teplého místa. Mě na tom vlastně baví to, že člověk se pohrouží do něčeho, čemu fakt, a teď myslím vás jako představitele té hlavní role, že tomu věří, že ví, že to je něco, co ho bude naplňovat několik měsíců, co se ten film vytváří. No je to tak, jako musíte tomu věřit. No pak jsou věci, který člověk, jako ty věci, to víte, tady jste měl tisíce kolegů, všichni vám o tom povídali, některé věci se berou, protože nebo že opravdu jako to chcete dělat a přijde vám to úžasně a pak to nakonec dopadne bídně, některé věci vlastně se vám nechce dělat, najednou je to sukces, některé věci potřebujete dělat, abyste se uživil taky trošku a byť jako to se sebou vždycky perete. Některé věci ani nestihnete udělat, protože se vám s něčím kryjí. Těch vlastně možností, jak to nedopadne nebo dopadne, je tisíc a jedna. A takový to, že tak je to takový boj s větrnými mlýny, no, že někdy točíte věc, která víte, že asi nebude jako, že jo, hojně navštěvovaná a nic jako se nějak neudělá díru do světa, ale třeba vás tam něco zajímá, nebo stačí, aby tam byl partner jako hodně zajímavý a už je to krásné setkání, nebo ten režisér je vám s ním dobře, nebo řešíte podobný problém. To jsou všechno věci, které jsou na té naší práci krásné. No. Asi když byste si chtěl zahrát fotbal, nevím s kým, tak byste asi šel, kdyby jako řekl, že to je tam někde. Jo, tak to určitě. Já když jsem si četl rozhovory, které jste dával v minulých letech, tak je tam spousta zajímavých věcí. Ale mě hned na úvod napadne, jak přijde mladý, malý kluk, předškolák nebo žák základní školy, že nebude chodit jenom třeba s klukama ven, ale bude chodit do sboru zpívat. Jestli to byl váš nápad, anebo vás přivedli rodiče? Ne, to vůbec, jako většinou, žádný nápad není můj. Já nemám vlastní nápady. Asi to tak vypadá. Protože já jsem měl kamaráda Dušana Vrtěla, na základní škole, největší kamarád, znáte to vždycky v dětství prostě. A on chodil do sboru, protože tam chodila jeho ségra, která byla starší, Šárka. A protože tam chodil kamarád a já jsem taky tak jako zpíval, tak jsem tam chodil s ním. On šel do pingpongu, já jsem šel dělat pingpong. No, pak jsem šel teda na jiný gimpl než on, no, tak stalo se. No, ale zase na tom gimplu ale zase se stalo něco, že já jsem nepřišel s tím, že budu dělat přetančení, že? Tak tam zase někdo přišel, holky jako říkali, jo, ty tak jako pěkně tančíš, tak pojď s náma něco dělat. A najednou mě to začalo bavit a vlastně mě vždycky někdo na něco přivede. Já jsem 2. května, tak možná jsem ta dvojka, já nejsem ta jednička, která prostě srší tím zacílením. Já jsem ta dvojka, která vždycky vedle někoho se k něčemu přidá. No tak to já jsem 13. května, tak to mám ještě ztrátu teda výraznou. Ne, to je zase úplně asi jiný kouzlo, to by vám řekli asi nějací ti, co se tím zabývají. Mm-hmm. Vlastně jsme se dostali touhle odpovědí k tomu, že vy jste herec, ale fakt na plný úvazek, a teď to myslím v uvozovkách, protože vy zpíváte, vy tančíte, výrazové divadlo, že vy v sobě máte všechny tyhle stránky, že ne každý herec je třeba pohybově nadaný. Oni to kolikrát i o sobě říkají, vaši kolegové, že do nějakých tanečních kreací nebo pohybových to mě nenuďte, to já nemůžu zpívat jenom za trest. A vy to dáváte vlastně všechno. Víte co, tak já zase nevím, tak s tím se člověk asi jako narodí. Já nemůžu, za to fakt nemůžu. To je prostě dáreček od Ježíška, nevím od koho. No, ta Venuše, to je květen, já zase nevím. No, fakt to je dáreček, já vůbec nevím, co je to tak. No, mám to rád a jsem toho nějak, nebo to tělo je toho nějak schopno. A mě to baví, že toho je to tělo schopno, tak toho i využívám.
Teď se zeptám fakt hodně neslušně, jo, protože jsme stejná generace. Jo. A vím, jak je to občas těžký stát z postele, třeba po fotbalovém zápase. Jak se udržujete právě, že můžete pořád i tu pohybovou taneční stránku sobě pěstovat? No já teďko to lajdám, ale já jsem opravdu každé ráno minimálně do svých 45 let každé ráno cvičil hodinu, hodinu a půl. Jako to cvičil, nemyslím, že bych nějak zásadně, ale dělal jsem si jogu, nějaký kliky, dřepy, všechno možný. Prostě jsem se tak jako protahoval takovou jožu, jak říká ten můj slavný kolega. Já si myslím, že to, o čem mluvíte, je taky taková odměna za odvahu. Jo? Protože tak vy se seberete na začátku 90. a jdete hrát do Francie s kočovnou společností vlastně. Nebo o něco později letíte do Japonska za panem Tanakou, aby se zdokonal právě v tom výrazu a v pohybu. A ne každý tohle v sobě má, aby si řekl, tak jo, tak já to zkusím, ať to, nechci říct, stojí, co to stojí, ale nechám tady běžet život, odskočím si do Francie, odskočím si do Japonska. No, tak je to tak, no tak člověk je trošku kamikadze, já to mám i trochu rád, takové to, tak jako mám rád takový nějaký ty expresivní malíře, pro tu nečekanost, tak mám někdy rád i to, že člověk udělá, že podstoupí nějakou výzvu. Zase jiné nepodstoupím. No. Zrovna tuhle jsem si uvědomoval, že takové ty výzvy toho typu kumštířského, jako ty podstupuju moc rád, ale jako ty ostatní výzvy takový toho, takový ty stabilitní, zase ty zase úplně rád nějak nepodstupuju. Když se vrátím k tomu působení v Blois ve Francii, bylo to něco, co by se dalo přirovnat k tomu, jak jezdíval třeba Matěj Kopecký? Vzpomněl jste si na tu dobu, když kočujete? Ne, vzpomněl, protože jako, já nevím, víte co, to jsou takové krásné věci. No, to původně vlastně nebylo ani nějaký, jakože jsem věděl, že budu nějak kočovat. Já jsem tam měl na stáž, na měsíc do nějakého divadla. Z té stáže se vykubla jakoby nabídka na roli a pak už se kočovalo, no, protože to divadlo to mělo jakoby v tom svém rodném listu, že měli takový velký stan, se kterým se prostě jezdilo po Francii a pak i po Evropě a hráli tam vlastně lidi z celého světa, takže tam byl jeden Bulhár, jeden Chorvat, mladenko Slavejko, pak tam byli Daba Kalifa a Kuate, Kamara Kuate, Duňa Mutabeša, protože Francouzi, prostě lidi z celého světa. A bylo to pěkný, protože na těch cestách, kdy měl každý svůj karavan, že jo, a večer, když foukal vítr, tak se musel jakoby držet ten stán a přitloukat ještě nějak líp. A houpal jste se v tom karavanu, tak jo, vzpomněl jsem si na to, protože to jsou takové chvíle svobody, marná sláva, no. Ale my jsme vlastně tohleto kočování zažili už na Jamu, když jsme jezdili s kočovným divadlem po Chmelu. Jo, to vlastně tenkrát mělo Jamu takovou výsadu nebo takový privilegium, nebo já nevím, pro mě to byla výsada, protože to bylo krásné, že po třetíku se jezdilo s kočovným divadlem. A no my jsme fakt měli, to jsme měli opravdu vůz, dva koně, tři koně, no a jezdilo se mezi těma chmelovýma prostě štacema a tam se vždycky v různých prostorách, nebo neprostorách, zahrál Hadrián z Římsu, jak zrovna to na koho vyšlo, co si kdo, jako by to se improvizoval, tak to bylo úžasný, no. A to je takový, když si člověk, a vlastně i když jsme hráli, my jsme hráli hodně ve Vranově nad Dyjí, protože náš kamarád Josef Morávek, režisér náš kmenový, na škole se vlastně kamarádil s panem Kastelánem Janíčkem, tak jsme tam hrávali o létě divadlo. A no a tam to bylo taky, tam vlastně jsme si říkali, že ten Krumlovský prostě někde tam straší. Takže když jsme začínali, tak vždycky se zvedl vítr a my jsme hráli pod mostem a tyko se tam zvedli ty pod tím mostem, pod těma krásnýma obloukama se zvedly ty obrovské závoje, nebo co jsme to tam měli. A no, věděli jsme, že prostě končili ty lidi někde ve Škarpě, prostě když už dál nemohli, tak někde skončili. No. A jaký je francouzský divák? Francouzský divák? Velmi vstřícný. Zase jak jde, jo? Jsou takové města, jako my máme některé tady města,
Já si pamatuju, že když jsme jeli s činoherním klubem, tak třeba Péťa Nárožný říkal, je to zas jedeme a teď nechceme jmenovat to město. No a nebo uprostřed říkal, uprostřed jsme seděli u toho stolu, teď on vlastně jak i trošku špatně slyšel, říkal, to jsou tady zase Holanďani. No ale, no tak tam jsou taky takový města, kde vlastně kde se hraje těžko, ale za to po tom představení jsou všichni vroucní, dá se říct, a vlastně hodně zvykem, že se po představení chodí mezi lidi a vlastně se smíchá divák s hercem a povídají si nebo si nepovídají, nebo se tam ještě kolikrát ještě se hrálo po představení. Jakože kapela a lidi si tam většinou, vždycky tam je bar pojízdný, však teď jak to mají kluci formaní, že to je takový francouzský model. No. Je představení, po představení se otevře bar, přijdou všichni, co tam hráli, všichni komedioši a teď ti diváci, kdo chce, se zeptá. Tam se lidi nemají nějaký zábrany, tam se ptají. U nás jsme takový trošku, známe se, jsme no, tady to v naší zemi tak jako zapouzdření, tak se ptáme třeba míň, ale taky už se to mění hodně. Já zase se vrátím k pohybovému divadlu. Když jste měl poprvé představení, bylo to jiné, než když hrajete činohru? Myslíte to pohybové? Když jdete před diváky vlastně se svým tělem, ne s naučeným textem, ne s tím, že máte kolem sebe další kolegy, s kterými si můžete nahodit a tak. A teď najednou jdete a tady jsem já, to je moje tělo, jsem Vladimír Javorský a já vám teď ukážu něco, co možná bude složitější k pochopení pro spoustu lidí, když jim chybí ten slovní doprovod nebo to vysvětlení? Víte co, vy tam vždycky jdete s myšlenkou, vy tam nejdete ani s textem, ani s tělem, vy tam jdete s nějakou jako myšlenkou, s nějakým poselstvím nebo s něčím, nebo naopak jakoby s prázdnotou, s něčím, co teprve má vzniknout. No, tak. A je to tak, že je daleko větší míra improvizace u toho tance? Ježkovi zraky, to by vám řekli tanečníci a v některých představeních vůbec. Tam to musí, a to je ale zase nejenom, to zase opravdu záleží hodně na tom stylu toho divadla, nakolik je otevřené a nakolik je udělané jakoby do poslední mrtě, tak do milimetru prostě, kde to musí do sebe zapadat. No, kdybych třeba na provázku se někde spozdil, tak by se někdo zabil, že jo? Protože bych tam nestačil dát ten praktikábel, nebo u kluků formanů, tak je to prostě na milimetr, na vteřinu. A pak jsou představení, kdy vůbec nemusíte být někde, ale musíte tam být, ale musíte vlastně fungovat, že jo? Ale není dáno jak a kdy a co se bude dít. A jaké to bylo u Tanaky, což je veliké jméno v tomhle oboru? A možná asi nejskloňovanější vůbec, nevím. Vy jste větší expert. V jakém oboru? Co se týká výrazového divadla a pohybu. A jak to u něj fungovalo? A co myslíte, jak fungovalo to představení? No, když jste se jel podívat do Japonska. No, já jsem tam vlastně, zase já bych tam nejel, jako já bych... To byli jiní odvážlivci, teďko napsal krásnou knihu o Minovi Tanakovi, teď si samozřejmě nespomenu rychle na to jméno. Vyjde teďko krásná knížka na podzim, psala tam Iva Bitová předmluvu, protože taky dělala vlastně s Minem hodně. A však jsem, já snad si někdy vzpomenu. A tak ten tam jel zatím, aby se vlastně vzdělal u toho Mina. Ale já vlastně jsem se k Minovi dostal tak, že tady byl nějaký konkurs na někoho, kdo mu vypadl z toho, co už tady udělal. V Grimm 1, což byla takový opus Grimmových pohádek. A, takže já jsem byl zase jakoby náhradník. Já tam byl ta dvojka. Já jsem přišel z lavičky, tak říkajíc. Ale rozcvičený. Co to? Rozcvičený. No, tak byl jsem zahřátý, měl jsem natrénováno asi. Tak mě tam prostě, tak jsem došel a on mě ten trenér teda nakonec vybral. No a pak jsme jeli vlastně na zájezd, pak jsme to jeli hrát, tak říkajíc, k domácím. On to pan trenér dělal tady, že jo, Min to dělal tady jakoby u hostů a pak jel do domácího prostředí a vzal si sebou ten manšaft tam. A tam to dodělával. No a takže tak já jsem se dostal do toho, zase to nebylo o mé vůli, že bych tam, já jsem slyšel Min a vzlížil jsem, ale vůbec jsem nevěděl, jak,
A taky jsem asi neměl nějak ani odvahu, nebo nevím prostě, už že ani jsem si to dokázal představit možná, že bych tam jel na ty kurzy. Nicméně stalo se, no, tak jsem se tam dostal. A jaký to je? No to je úplně jiný zase. To je zase úplně jiné řemeslo. To máte jako, jak máte ty sorty toho sportu, tak na jedné straně máte golf, na druhé třeba ten, já nevím, fotbal, vodní polo, šachy. No a tak to jsou takové, jakoby, to je zároveň go, ale zároveň jakoby maximální gymnastika, že jo. Tak tohle je takový jakoby zároveň, tak k tomu bych to tak přirovnal. A tam někde se musíte vejít, jak někde v té mysli a v té nemysli, v tom a nechat tu nemysl proudit tělem s tím, že ale stejně musíte při tom všem dávat pozor, co se děje. Což mistr dokázal a my jsme se tomu snažili nějak přiblížit, dostat. Každému se tam otevřou jakoby jeho vlastní vrátka, jeho vlastní, najednou se mu v té džungli neuvěřitelné, v tom chaosu jakoby rozvírá ta cesta, nebo si tou mačetou tý svý vůle, pozornosti, já nevím čím, prostě vysekává. A to je zajímavý, no. To je moc, moc zajímavý, protože najednou si objevujete své, jako své věci, které tam někde jsou a které on pozná zvláštním způsobem, vlastně vždycky věděl, když to bylo tak jako vymyšlené, anebo když opravdu se to za váma otevřelo a přišlo to za váma, tak to ten mín naprosto jako přesně poznal, jestli jste udělal někde v sobě krok nebo ne. Zároveň ale má to velkou souvztažnost ke sportu, k vrcholovému sportu, protože on je to taky dřina. Dobře, samozřejmě, tak to vůbec nemluvím o těch trénincích, že jo, to opravdu, když si to představíte v tom Japonsku, vy jste určitě byl někde něco komentovat, někde tam v těch asijských zemích. Na mistrovství světa jsem tam kdysi dávno. No, to tak víte, že tam je prostě 100% vlhkost pomalu, nebo já nevím, strašně moc, do toho 40 ve stínu. A teď si představte, že v tom máte cvičit, no, tak to takhle zvednete ruku a takhle se z vás spustí pot, no. A vy máte ty tréninky každý den, že jo, od těch, no, od 9 do 12 a pak, nebo, no, pak byl oběd a pak zase ještě odpoledne a pak kolikrát večer. Takže to jsou kolikrát 3 fáze, no. A vy jste skvělý na jazyky, to není tajemství. Naučil jste se něco japonsky za tu chvíli? Ne, tam se naučíte to, co jste se určitě naučil vy. Dobré ráno, děkuju, dobrou noc a asi tak všechno. Není to tak časté, že by se mi tady vystřídali v krátkém časovém úseku 2 členové jedné kapely, protože vy hrajete s Miroslavem Kernelem, který tady byl nedávno. A já jsem si v rámci přípravy naposlouchal vaše album, ono není ještě tak staré, furt je to skoro novorozeně, že jo? Jmenuje se Ještě je. Autorské album, snad kromě 2 textů z těch 17, co napsal Miroslav Kemel, jinak je to komplet jedno napsal Míra Kemel a jedna je lidovka, normálně tam od nás ze Staré Běle. Já nevím, jestli se na mě nebudete zlobit, nebo jestli si nebudete myslet, že jsem se zbláznil, ale já, když jsem to poslouchal, tak jsem si říkal, takhle by zpíval Jacques Brel, kdyby žil dneska a pocházel tady odsud. Ježkovi zraky. To je krásné, no, ne, Jacques Brel zpíval úplně neuvěřitelně. To byl titán a mohikán a hlavně já jsem měl hrozně rád ten jeho projev, když vlastně zpíval, že jo, protože on zpíval opravdu celým člověkem a toto moje, to už je takové šeptání. No, ale šeptání moc pěkný. A mně se na tom albu nejvíc asi líbí to, že on je to takový ponor. Vy tam zase nejdete po nějakém efektu, abyste křičel na svět, co všechno umíte zahrát a co všechno umíte zaspívat. A je to výpověď o tom, jak vnímáte spoustu věcí. Mně to přišlo, že to je zpověď samotáře, který zároveň má oči impresionisty, malíře. Já vím, že jste básník, jenom jiné, to je to nevím, pro boha. Jo.
Já nevím, tak víte co, to jsou všechno takové opravdu intimní písničky, které vlastně netušili, že jednou je takhle, jak to říct, no, takhle zveřejním, že takhle prostě pustím do světa. Ale stalo se, no, vyrazili a proč ne, někdo je poslouchá, někdo chodí na koncert a líbí se mu, jsem rád, že v tom, každý asi v tom slyší, jakoby, v každém rezonuje něco jiného a to mám rád, no, to jsem rád, že to takhle vnímáte. Já jsem si vlastně taky na tom asi zase zpětně uvědomil, že jako člověk si to ne, jako neuvědomuje, tak tu vás napadne jedna, nadiktujete si to, řekne si to a pak to za ty roky nějak se sbíráte a vidíte, jakože furt tam je něco o nějaký přírodě, furt tam něco o nějakých, že si fakt říká, že jsem takový jako jakoby přírodní lyrik, no, ale tak to jsou takový hlouposti. No, já bych neřekl. Každému vřele doporučím si to poslechnout. Jen by mě zajímalo, kdy ve vás přesně uzrála ta myšlenka a já to dám do alba, já to vydám. Nebo to zase byl někdo jiný? No tak... No, vlastně ono to zase vzniklo právě díky tomu, že hraju s tím Mírou, že jo. Protože Míra měl kapelu, dělal svoje texty, já jsem s ním jezdil, že jo, hrál a vlastně mě napadaly vždycky někdy nějaký texty. I v té Francii vlastně už v dětství jsem měl nějakou takovou, ale nikdy jsem vlastně se tomu nevěnoval, protože jsem měl tisíc jiných důležitějších věcí na práci. A no a najednou asi ten Míra měl písničku, tak já jsem to vlastně začal sbírat, začaly se rodit taky ty moje písničky nějaký, ale tím, že oni jsou fakt jednověté, tak já jsem vždycky stihl zaspívat, než si kluci přeladili vlastně na tom koncertě, tak já jsem stihl zaspívat vždycky tu jednu písničku. No a pak najednou jich bylo 4, 5 a... No a pak vlastně už jsem o tom začal uvažovat, no. Takže zase ta dvojka. Já bych se za to nestyděl. Dvojka. To mě přemostí k další písničce, kterou měli lidi možnost slyšet, když se sal dohromady s Igorem Orozovičem, Hippokratova armáda. A při poslechu téhle písničky já jsem si říkal, že musela být strašně těžká jedna věc. Jo. Já se přiznám, já jsem těžký odpůrce patosu. Já to nemám rád. A vždycky po mně lezou ty mravenci. Právě při téhle tematice, v téhle době, kdy to vzniklo, uhlídat, aby ten patos z toho nestříkal, aby to vlastně nebylo falešný. To musí být na té písničce podle mě to nejtěžší. Tak ono, zaprvé, je to úplně celý Igorovo dítě. Opravdu Igor to celý sepsal, vymyslel a mě pozval k tomu, že si to tak jako představoval. A já jsem se snažil to udělat, jak nejlíp jsem akorát uměl. To je všechno. Je to opravdu celý, je to Igorovo dítě. Vybralo se neuvěřitelná spousta peněz, které snad posloužily dobrému účelu. A to za to jsem šťastný a za tomu veliké díky a ovace a všechno možné a klobouček. A když jste si tu písničku poprvé pustil jako hotovou? Měl jsem z toho, jakože taky jsem z toho měl vlastně strach. Ale to vlastně máte strach, jako to by vlastně i ta krajina s nábytkem mohla tak dopadnout. Jo, to vlastně taky takový jakoby sladkobolný vlastně příběh, když to tak vezmete. A vždycky asi záleží na tom trošku, jak moc se tlačí na pilu, nebo jak moc se dokáže udělat z toho něco ne tak, že jo, jako ne tak sladkobolného, nebo aby to tak necrčilo. Stejně nám to mnozí napsali, že to je úplný nesmysl, že jo. A je to třeba hraniční, ale věřím, že tak ne pro všechny úplně. A hlavně, to opravdu pomohlo spoustě lidem a to mám fakt z toho radost. Já si tak monitoruju váš život a vaši pracovní dráhu a říkám si, že tady platí, že když něco ze sebe vydáváte, tak osud nebo kdo, nevím, vám to dokáže vrátit. Protože vy, jak jste plnohodnotný herec v tom smyslu tanec, hudba, herectví jako takový, tak vy jste měl možnost zahrát si největšího Spierotu. Hrál jste tu hlavní roli Debirova.
Zároveň jste si zahrál ve filmu o Edith Piaf. Jo? Že se to tak vlastně hezky prolíná, že se to snoubí všechny tyhle složky dohromady. Jedno, já taky nestačím koukat. No. To opravdu za to veliké díky, nevím komu, čemu. Je to zázrak, no já opravdu nestačím koukat, tak snad to někde splatím. No. Já si říkám, že kdybyste nedělal tu pantomimu a nechodil už jako mladý k Ladislavu Fialkovi, tak třeba by nepřišel ten Debiro, jo? Že tam je nějaká kauzalita. No, to je vlastně to, že člověk vlastně nikdy neví, k čemu vlastně co bude dobrý. Že jo? Jako mě ta francouzština na tom Gimplu, taky jsem netušil. Jak věděl jsem, že v Československu asi tehda socialistickém asi tu francouzštinu jako moc neuplatním. No a pak se pár ročků sešlo s pár ročkama, s pár ročky. A jehle prostě dostanete nabídku na stáž do Francie, no. A tam si máte pocit, že máte přece 4 roky na Gimplu francouzštiny, která vás bavila a to, a pak přijdete a ten měsíc vůbec jako nestíháte nic. Až po tom měsíci najednou se něco stane a začínáte normálně v tom existovat, v tom jazyku. A francouzštinu udržujete? Vlastně velmi zřídka. Velmi zřídka. Občas si pustím rádio a občas slyším někoho, někdo se obrátí tady, jako když slyším nějakého Francouze v nesnázích, tak se mu třeba snažím pomoct, nebo no, velmi zřídka. No, vy jste si dvakrát zahrál na Koleso v Ostrava, tak třeba na zas, že by se sjel podívat. Ne, to jsem nebyl. To jsem nebyl. Ne. A nebo víte co, tak byl tady Joan Guillerme na Letní Letné, že jo, hvězda obrovská, světová opravdu hvězda. Jsme byli v tom Japonsku a já jsem přijel do Tokia, jsme se vrátili z těch hor a já koukám na takovém mrakodrapu Joan. Prostě obrovský takový, to už nebyl ani plakát, taková, to prostě, no prostě přes celý mrakodrap plakát Joana. Cirque Issy, Joan Guillerme, prostě v Tokiu turné, no, já nevím, kolik tam hrál představení. No tak a ten tady byl na Letné a tak jsme si povídali, protože mi hrál bratra právě v tom největším Spiritu, což byl vlastně žák toho Ctibora, ne toho, našeho slavného Ctibora Turby, se kterým vlastně díky němu jsem taky dokázal na tom Pierrotovi dát ty věci dohromady, který to vlastně celý stavěl, ty pantomimy. Takže to je obrovský taky kus jeho práce a to jsem chtěl říct, že mám taky obrovské štěstí na to, že spousta lidí vlastně mě něčemu jako naučí, jo? Že dělám fakt s lidma, se kterýma se hodně naučím. No? Ať to už to byl ten Ctibor Min, všichni ti neuvěřitelní režiséři, pan Kachňa, Smiček, Herc, vlastně to jsou lidi, od kterých se opravdu můžete učit. No, no a to nejmenuji všechny herce a normální lidi. A normální lidi, od kterých se toho máte ještě vůbec naučit. Ještě jednou se vrátím k tomu, že život vrací to, co do něj dáváte. Protože vy jste v jednom rozhovoru vyprávěl o tom, jak jste miloval Vlastu Buriana. Od malička straně koukal na ty staré černobílé filmy. No a pak, tu máš Čerte Kropáč, vy v dospělosti hrajete Vlastu Buriana, že? Já nevím vůbec. To fakt se na mě nezlobte, Jaromíre, to vám prostě neřeknu, jak se tohle děje. To musíte jinam. Ale pro nás, pro diváky, dobře samozřejmě, že se to děje. Ale v tu chvilku, jestli toho o tom Burianovi nevíte až moc, když ho jdete hrát. Jo, jestli to někdy není až na škodu, když o něm víte první, poslední. No to je jako kdybyste věděl, jako že vy o Messim taky víte první, poslední. A on udělá kličku, kterou nikdy byste neřekl, že udělá. To je to samý. To je úplně to samý. Nikdy ho nevíte, nikdy toho člověka nedohlednete do konce, protože často se ani on sám nedohledne do konce. Takže nevím o něm první, poslední. Vůbec můžeme se tak jako stínově domnívat. Ale... A když přišla tahle nabídka, tak co vám blesklo hlavou? Budete hrát Vlastu Buriana? Ne, tak já si myslím, že to je nesmysl, že to je totální kamikadze. Ale jak jsem říkal, já a ty kamikadze mám rád, vlastně tyhle ty šílené výzvy v tomhletom
oboru. A pak jsem opravdu věřil tomu Robertovi Sedláčkovi, že to prostě půjde. On mi řekl, že to dám, tak jsem tomu už potom začal věřit, ale fakt mi to ze začátku přišlo jako absolutní nesmysl. Když vás člověk poslouchá, tak to vlastně furt je práce, jo? Ale teď to myslím v dobrým. Herectví, tanec, muzika. Kdy odpočíváte? No, ale... No, během toho vlastně. Během toho, tak to víte, když to je, jako, že to člověka nabíjí spousta věcí, vlastně člověka dokáže zpátky, to představení vám prostě zase vrátí kus, nebo ti diváci vám, nebo kdo ví co, vám prostě dodá tu energii zpátky. No. Ty věci, když se podaří, tak vám dávají tu energii zpátky. No. A všechno. No ale toho času potom na to, abyste vytáhl golfový bag ze sklepa, není moc. A vy tak ještě občas sáhnete po fotoaparátu. Po fotoaparátu? No, tak viděl jsem fotky některý. A jestli si občas neříkáte, hele, Vladimíre, přibrzdi trošku a užijeme si 14 dní golfu a nebudeme nikam chodit do práce. No, ale jo, to se mi občas podaří. Není to třeba, protože to třeba není úplně v sezónu, ale když to není v sezónu, tak se mi podaří třeba jedna týden někam, teď jsem byl u Jindřichova Hradce někdy v únoru nebo v lednu a tam týden jsem a tak si tak jenom chodím po těch prázdných polích a polních cestách a jo, to funguje, to prostě, jo, člověk ti ne někdy nabírat, jo. A musí si to hlídat, a protože vlastně jsem trošku v tomhle chaotik a vůbec nevím třeba, jak budeme mít teďko prázdniny, které začínají za 14 dnů, tak ono se to potom schuntá, že třeba ten týden není, jo, protože jste si ho fakt jako neurčil, nenaplánoval, nevyseparoval všechno. No tak to se furt já učím. Já na tohle ještě jsem dobrýho učitele neměl, ale to byl nějaký pan doktor, který mi říkal, že musím jako chodit jednu dobu, když mi bylo blbě, tak to jako jo, měl jsem učitele a zase jsem na ně zapomněl. Jo, tak to vždycky pak přijde takový pan přísný učitel, který mu řekl, no tak když nebudete chodit, tak to tady nebudete. No. Takže jo, takový učitele, doufám, že třeba nepřijde tak brzo. Nepřišla vám nabídka na letní cirkus vzhledem k té vaší všestrannosti herecké? Jak letní cirkus? Ten moderní cirkus, který občas vídáme na Letné, teda jednou ročně festival moderního cirku, jestli třeba nepřijde takováhle nabídka? Co já bych tam dělal? Ne, tam jsou fakt jako, na cirkus musíte, to už je úplně jiný, jako to už jsou opravdu dovednosti, které musíte trénovat léta a řekl bych i v jiným časovým období vašeho života. To je něco, co se fakt do vás jakoby vrývá od dětství, od mládí a to musíte mít natrénováno. Dokážete si užít klasický balet? Víte co, jako nemáte problém užít si formu. Můžete jako vlastně, když na vás jakoby, když z toho na vás jde něco, tak je to úplně jedno, jestli je to fakt klasický balet, anebo jestli je to pantomima, která vlastně je stará, ale teď už zase jsou některé věci, které jsou hodně jakoby živý. Ten cirkus, že jo, tam opravdu z toho na vás musí jít něco. A to já, a fakt je úplně jedno, jestli to je balet, nebo to je z rozhlasu nějaká četba, nebo je to, co já vím, golfový úder. Ty se zase nepodaří tak často, jak bychom si přáli, že? Je to tak. Ale zase, když se podaří, víte, to je... To je radost. A já myslím, že jsme zažili oba úplně stejný moment, kdy si říkáte, co bych dělal na golfu. Nicméně já vím o jednom vašem nepodařeném úderu. Ježíš, jenom o jednom? No, o jednom vím já konkrétně, protože jsem v hostivaři. Jste napět? To teda? Já jsem v hostivaři našel váš míček. Skutečně? Jo, který jste někde prostě odstřelil do nenávratna a já, jak jsem hledal svůj do nenávratna odstřelený míček, tak jsem našel ten váš a je nepochybně váš, protože tam máte to očičko s tím, že jo, to očičko prostě klasické vaše. Bylo to asi dávno, nevím, jestli používáte ještě očičko. A měl jsem ho v bagu dlouhou dobu, no ale pak nebylo zbytí, než ho jednou použít, takže i ten váš někde zase putuje dál. Nezdržel se, odešel. Nezdržel se. Možná je, že na hřišti, které jste nikdy nehrál a budou si říkat, je, tady hrál.
pan Bosák, ono, jehle, byl jenom přenešen. Vidíte? A to jsou ty věci, jako, které fakt netušíte, co se kde jako, přihodí. Mě to zase přivádí k otázce, jestli když už se teda na gol dostanete, a říkal jste mi, že teď to nebylo úplně slavný s časem, tak jestli jste ten typ, který jde radši s lidmi, anebo radši sám. Já se přiznávám, že já jsem docela samotář na golfu a baví mě to. Mě to baví vlastně obojí, popravdě řečeno, protože mě to baví moc samotného. Já si to tak jako dám v klidu, je to prostě nádhera. To znáte velmi dobře. No a pak mám ale skvělé přátelé, se kterými vlastně jsem chodil, když jsem měl čas, a to bylo taky nádherný. Protože to je krásný, když jdete s kamarádem a teď si to vlastně tak o tom povídáte, čas tak krásně plyne, teď to vlastně celý to řešíte. Vyhrajete to pivo na konci? Vyhrajete to pivo nebo cokoliv, že jo? A pak jdete, turnaje vlastně jsem chodil velmi, velmi, velmi málo. No a to si někdy užijete a někdy míň, že jo? Tak to víte, to, jak se to sejde, ta partie. Někdy vám někdo sedne víc, někdo míň. Ale jelikož člověk je zvyklý, opravdu ta moje práce je kolektivní, takže člověk už zažil všechny možné konstelace, tak se s tím dokáže srovnat. Ale když už jsem teda u golfu, tak máte mezi kolegy někoho, o kom byste řekl, že je fakt dobrý hráč? To mě zajímá. Víte co, já s kolegy jsem nikdy nehrál. Mně se ještě nepodařilo. Já jsem jednou hrál, vlastně, že mě pozval Marek Eben, protože mi někdo vypadl, tak vlastně s ním jsem hrál, ale vlastně jinak jsem nikdy s nikým z kolegů nehrál. Jednou jsme se domlouvali s jedním kolegou, a to už taky vůbec, ale to bylo náhodně, že mi někdo řekl, že hraje, ale nebyl to žádný blízký kolega, že hraje, takže bychom si zašli zahrát, ale pak, protože toho každý má tolik, tak jsme se nikdy nesešli. Ale myslím, že snad hraje Kamil Halbich hraje slušně. Kamil Halbich taky tady o tom vyprávěl. No, tak vlastně Kamil, ale s tím jsem ještě nikdy nehrál. Odskočím si ještě k rolím. Jaké je to hrát kapitána Morávka? To je krásné. To je krásné, protože zase to jsou všechno takové dárečky. Vlastně máte takový vlastně čtete knihy vlastně. Pořád, jak jste říkal, že v tom dětství se seděl v tomhletom mušáku a četl si ty 4-6 knih jako týdně nebo kolik. Tak vlastně já si čtu ty životy, vlastně to je rodu kaps, akorát, že to někdo doopravdy žil, že jo. A vy máte šanci vlastně nahlídnout do toho člověka, co všechno vlastně musel projít. Je to neuvěřitelný v tom, že si to uvědomujete, co musel vlastně zažít. Musíte to s ním trošku vlastně zažít. Uvědomujete si, co to byly za osudy, ať už to byl vlastně opravdu ten Vlasta Burian, nebo ten pan Morávek, štábní kapitán, nebo Václav IV., nebo ten Kaspar de Viro. A těch lidí opravdu bylo asi dost. A je to neuvěřitelné, protože vlastně pořád čtete, a čtete krásné věci, zajímavé věci, protože to jsou všechno hluboké lidské příběhy, osudy. A jste s tím, no. A nesete si potom s sebou vlastně i dál v životě, i když už natáčení dávno skončilo, něco z těch lidí? Dá se to takhle říct? Víte, co tam zůstane, tam zůstane. To já už vlastně, jakoby, než to už nechávám koňovi, tak říkajíc. Ale víte o nich. Víte, a vždycky, když tam zabloudí ta mysl a vzpomenete si na ně, tak vlastně se vám vybaví něco, co jste si s nima prožil a něco se vám připomene. Ještě bych se zeptal na jeden rozdíl v herecké práci. Činoherní klub a Národní divadlo. Jestli se musí hodně měnit technika, ptám se jako laik. Jasně, no to je jako když hrajete sálový fotbal a zase to veliký, že jo. Hokej kanadský nebo co a ten evropský už je rozdíl, že jo. Je to rozdíl, no. A vlastně vůbec nevím, jestli jsem to zvládl. Vím, že vlastně jsem obdivoval to na těch, když jsem ještě třeba byl na škole nebo na provázku nebo v tom činohráku a přišel jsem do Národního, tak jsem obdivoval to, že
že ti herci na tom obrovském divadle dokázali s váma být intimně, byť byli třeba těch, já nevím, 20 metrů daleko. Jo? A to vůbec tomu nerozumím, jak je to možné, jak to ten pan Kemr a Hrušinský a další a Damíra, nebo no vlastně, jak to dokázali. No. A jsem zvědavý, jestli vůbec to jako, jestli to vlastně umíme. Nebo si to umím. Já to nevím, protože jsem se neviděl. Jako, ale na nich to bylo neumím. Já mám pořád pocit, že člověk jako musí nějak jakoby dbát na ten, na tu slyšitelnost a už nevíte, jestli je to přirozený nebo není to, že přidáte na hlase. A, takže to, to jsou věci, se kterými já doteďka, ty se doteďka učím nějak a doufám v ně. Vy jste mě teď skvěle nahrál, protože to, co říkáte, ve mně budí oprávněný dojem, že vy se nechcete zastavit, že nemáte pocit, že by vůbec někdy v životě přišel moment, že byste mohl říct, už to všechno umím. Že ten proces pořád pokračuje. Pořád chcete něco vylepšit, pořád chcete zkusit ještě něco dalšího. Že to není tak, teď se zastavím a už mám hotovo. To mi k vám teda fakt nejde. No, víte co, tak to je jenom asi tím, že člověk je zvědavý. No. Člověk je fakt, asi jsem zvědavý jak koza, jak se říkalo. No, no je to tak, mi to furt jako baví na ty věci přicházet, protože ty věci jsou neuvěřitelně krásné a jejich mraky, že jo. Jejich mraky, no. Já znám spoustu lidí, ať už ve svém oboru, a troufnu si říct, možná i trošku z té herecké branže, ale jenom jako diváka z pozdálí, kdy mám pocit, že ty lidi, o kterých mluvím, už vlastně dospěli do bodu, kdy se jim už moc nechce. Kdy dosáhli něčeho, mají určitou kvalitu a mají pocit, že už to stačí. A já vždycky říkám, že v tuhle chvilku začíná člověk profesně umírat. No je to tak, ale zase oni vás toho ti mladí dostanou. No. Mladí vlastně herci a herečky, kolegové, kolegyně hrajou opravdu zase úplně jinak. I ten fotbal je teď vlastně jiný a ti staří borci se prostě musí jako přizpůsobit ty rychlosti a ty a zrovna tak my se musíme přizpůsobit tomu, jak vlastně to hrajou ti mladí teď, protože ta hra se mění, to divadlo se mění a vy buď prostě tam budete za toho dinosaura a budete se vztekat, anebo zkusíte nějak zabrat a aspoň se nějak přiblížit tomu, jak se to hraje teď. No. Takže to řemeslo, ale každá vlastně doba, pro každou dovednost, každá doba přináší nový výzvy a vy, když to chcete dělat na nějaký úrovni, tak se musíte nějak snažit tomu dostat. No. Já myslím, že se vám to daří skvěle a popřeju vám, aby se vám to dařilo i nadále. V podstatě, ať to funguje ve všem, na co sáhnete, až vy teda zase budete sahat na spoustu věcí a spoustu oborů. To já nevím, tak snad kéžby, no. Já jsem o tom 100% přesvědčený. Jo. Můj dnešní host, pan Vladimír Javorský. Děkuju moc krásně, mějte se hezky a vy taky. Děkuju. Děkuju. Všechno jednou končí. To platí i pro dnešní díl Ušáku. Tuhle moji talk show můžete sledovat především na televizním programu Skylink 7 anebo také na mém YouTube kanálu. Eventuálně můžete mrknout na můj Twitter nebo Facebook. Je toho opravdu hodně, kde si můžete Ušáka najít. Ale tohle už je opravdu všechno. Nezbývá mi, než se těšit na příště. Mějte se fajn.